Strana 21, cvičení 3, přečteme si zadání. Dovět, doplňte správné výrazy. Tak se podíváme, co tady máme za věty. Mnoho úhelník, který má 8 stran, nazýváme. Hmm. Čtyřúhelníky, které mají jednu dvojici protějších stran, rovnoběžnou nazýváme. Čtyř hmm. Čtyřúhelníky, které mají obě dvojice stran rovnoběžné, nazýváme tak. Jsme na opakovací straně, teď jsem vám ty věty přečetl, vy už jistě víte, jaké výrazy tam doplnit, takže si to rozmyslete na chvíli, přerušte video a za chvíli se o tom ještě více pobavíme. Výrazy doplněny, jdeme kontrolovat. Takže ještě jednou. Mnohoúhelník, který má 8 stran, nazýváme. Takže osm stran. Jedna strana, druhá strana, třetí strana, čtvrtá strana, pátá strana, šestá strana, sedmá strana, osmá strana. Osm stran, osm vrcholů, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Osm úhlů, takže, takže osmi úhelník. Tak, čtyř úhelníky, které mají jednu dvojici protějších stran rovnoběžnou, nazýváme. Takže když je jedna rovnoběžná, to znamená, že druhá dvojice musí být různoběžná. Takže tady nám vznikl lichoběžník. Běžník běž ník. Tak, čtyřúhelníky, které mají obě dvojice stran. Rovnoběžné nazýváme, takže jedna dvojice rovnoběžná, druhá dvojice rovnoběžná. Všechno je tam rovnoběžné, tak to budou rovno nazývá tady v množném čísle lichoběžníky. Tak, řešení osmiúhelník, lichoběžníky, rovnoběžníky, bezvadný. Takže jsme se zase něco zopakovali z mnoho úhelníků, tentokrát jsme pojmenovávali podle počtu stran a potom podle úhlu a rozlišovali jsme lichoběžníky a rovnoběžníky.